Dámy a páni, Vánoce se blíží a já vím, že občas může být vybírání dárků pro rodinu, kamarády a klidně i pro sebe dost složité. Mou povinností je vám pomoct a proto vám dnes ukážu ty nejlepší dárky, které můžete nadělit hráčům. Tak první věcí jsou, kdo by to čekal, samozřejmě hry. No jo, ale co když kamarádu Bořkovi koupíte na Vánoce nového Wolfensteina, ale sviňák Bořek vám pod stromečkem řekne, že je to sice pěkný dárek, ale Wolfíka už přece dávno doma má. Ne, hry často nejsou ta správná cesta. Vy přece dokážete být originálnější. Vždyť internet je plný nerdovin, které byste sice pro sebe nikdy nekoupili, ale jako dárek jsou ideální. Třeba tady Pac-Man lampička za 690, která dokáže měnit barvy podle hudby. Pro mladší hráče bych doporučil přikoupit i svítící Minecraft Potion, torči nebo oréčko. Určitě nic neskazíte ani pěkným Tetris hrníčkem, který se dokonce i mění, když do něj nalijete něco horkého. Svůj vlastní hrnek má ale snad všechno. Od Assassin's Creed přes Zaklínače, tohle je mimochodem můj vlastní kousek, až po ty divné japonské hry, které stejně nikdo nehraje. Sorry, já musel. Podobně velký výběr je i u triček, náramků, batohů nebo třeba vaků. Takže pokud má vaše vánoční oběť nějakou oblíbenou hru, zkuste prostě projet Amazon a rozhodně něco najdete. Naprosto skvělý dárek by podle mě mohla být i vstupenka na světovou herní výstavu Game On, kterou můžete navštívit až do konce prosince na Praze 7. Game On ukazuje velký kus videoherní historie, takže by byla velká škoda ji nenavštívit. Kdybyste ji náhodou už nestihli, pořád je tu ještě největší arkádová herna ve střední Evropě. Mají přes 160 hratelných automatů a otevřeno je každý víkend. Ale nezapomínejte, že my jsme hráči a jít ven, no to občas bývá docela těžké. Tak co kdybyste nám koupili třeba gamepad? Pro počítače je tu třeba Steam Controller, retro NES ze starého Nintendo, nebo klasický Xboxácký ovladač. Jsou to ale i zajímavější varianty. Na téhle stránce můžete Bořkův ovladač kompletně upravit podle jeho nebo vaší chuti. Na podobné stránce s názvem D-Brands si kromě vlastního ovladače můžete vytvořit třeba i svůj design notebooku, iPadu, mobilu nebo rovnou celé konzole. Tady ale kupujete jen polep, který si potom musíte sami nalepit. Ale nebojte, není to nic těžkého a na netu jsou k vybraným produktům dostupné videonávody. Vašemu Bořkovi můžete taky pořídit předraženou židli, ale nevím, proč byste to dělali. Pokud rád hraje stolní hry, jsou tu i šachy s figurkami z Mária, deskovka na motivy civilizace, portálu, This War of Mine, Dark Souls, Dooma, XCOMu nebo Gwentu ze Zaklínače. Je jich samozřejmě ještě daleko víc, ale tohle jsou ty nejzajímavější. Prodává se i spoustu herních knížek nebo příruček pro hráče. Samozřejmě je to Vězmin od Sapkovského. Příběhy postav z Overwatche, Assassin's Creed, Halo, Mass Effect, Bioshock nebo tenhle výborný artbook plný obrázků ze Zeldy. Jo, a taky tu jsou tyhle Minecraftové příručky. O něco smysluplnější dárek by mohl být třeba tady BB-8 z nové Star Wars trilogie. K dispozici jsou dvě verze. Jedna velká a pomalejší s dálkovým ovládáním a jedna malá a rychlá, kterou můžete ovládat přes aplikaci. Ale pokud má Bořek radši drony, kupte mu malý Millennium Falcon. Bude mít radost. Poslední věcí, kterou vám dneska poradím, jsou herní figurky. Někteří blázni mají doma desítky, ale musíte uznat, že to vypadá opravdu dobře. Je jich plno, od malých po půlmetrové, od levných a nemoc kvalitních, až po kousky za desítky tisíc. Takže to nechám na vás. Vyberte, co uznáte za vhodné. Do komentářů mi rozhodně napište, co plánujete koupit nebo vyrobit vaší rodině a kamarádům na Vánoce vy. Můžete si navzájem poradit. Taky nezapomínejte na to, že Vánoce nejsou jen o dárcích, ale hlavně o atmosféře, tradici a taky prostě o tom, že se jeden večer sejde celá rodina k jednomu stolu. Zatím už se mějte hezky a zdarec lidi.